Nejméně vymáhaných dluhů za posledních 8 let. Počet exekucí klesl pod hranici 4 milionů. V dluhové pasti je aktuálně zhruba o čtvrt milionu lidí méně než v rekordním roce 2017. Od té doby předlužených lidí ubývá mimo jiné díky regulaci nebankovních úvěrů nebo rozhodčích doložek. Snížit počet exekucí pomohla taky úprava odměn pro advokáty, kterým se už nevyplatí dávat k soudu drobné dluhy. U nás je to určitě pozitivní trend, který sledujeme a je dopadem určitých změn, které se děly v minulosti a které se nyní realizují. To je zastavování marných exekucí a bagatelních exekucí. Je to určitě trend, který je pozitivní, ale pořád si musíme uvědomit, že v Česku je v exekuci více než 600 tisíc lidí. Exekutoři už přestávají vymáhat starší pohledávky, ve kterých jde o méně než 1500 korun. Od loňska končí i exekuce, kde dlužník za posledních 6 let nezaplatil vůbec nic. Mnoho lidí zároveň žádá o oddlužení. Pokuty za jízdy na černo, první půjčka a pak další úvěr na splácení toho prvního. Obvyklá cesta dolů, dluhovou spirálu. Tenkrát jsem vlastně byl bez práce pomalu jako na ubytovně a jenom se mi vršili dluhy na nějakých nezvladatelných prostě 300-400 tisíc. Cestou ven byl až osobní bankrot. Ten automaticky zastaví všechny úroky a sankce. Martin teď má stanovený splátkový kalendář tak, aby všechny dluhy zaplatil během tří let. A tam mi chodí necelých 10 tisíc. Jo. A vlastně už mám, mám splatit asi ještě posledních 120 tisíc? Procesem odlužení aktuálně prochází přes 90 tisíc lidí a k soudům míří každý měsíc dalších 19 žádostí. Pro lidi s více soudně vymáhanými dluhy je to prakticky jediná cesta. Během loňska ale přibylo lidí s více než deseti exekucemi. Jde o každého pátého. Průměrně má jeden dlužník šest exekucí. I tohle číslo stoupá. Další pomoc má nabídnout zrychlené odlužení, o kterém budou příští týden hlasovat poslanci. Opozice nebo třeba svaz města a obcí tvrdí, že vládní návrh může vést jen k minimálnímu splácení dluhů. Nepomůže těm dlužníkům s vícečetnými exekucemi a návrh ještě poškodí seriózní věřitele, což mě přijde jako šílená kombinace. Minulá vláda předkládala sněmovně tu novelu v dosti podobném znění, takže myslím si, že to je taky určitou odpovědí na ty námitky. V exekuci jsou strhávané splátky omezené zákonem a dlužníkům často zůstává měsíčně více peněz, než kdyby se rozhodli pro osobní bankrot. Za posledních několik let došlo totiž z našeho pohledu k opakování a několikanásobnému navýšení nezabavitelné částky, což má za následek, že srážky zemzdy nejsou prováděny buď vůbec, anebo jen ve velmi malé míře. Exekutorská komora začala data o zveřejňovat v roce 2016. Tehdy mělo exekuci přes 800 tisíc lidí. Po napravení zákonů, které vedly k obchodu s chudobou, počet předlužených klesal, a to i během rekordní inflace. Za normálních okolností v době krize by ta čísla rostla a v době konjunktury by klesal. To znamená, my jsme zdaleka ještě nedosáhli míry, která by pro Českou republiku byla přirozená. To znamená někde kolem 200-300 tisíc lidí v exekucích. Do statistik exekutorů se přitom nezapočítávají dluhy vymáhané státem, třeba na daních. Ty mohli lidé bez sankcí splatit během tzv. milostivých let. Ve sněmovně je teď návrh na další kolo. Pokud projde, bude od července možné zaplatit bez úroků dluh u VZP. Klára Burešová a Pavel Šetr, Česká televize. Exekučních příkazů vydávají soudy v posledních letech méně než půl milionu ročně. Před 13 lety to byl dvojnásobek. Postupný úbytek způsobila i přísnější pravidla pro půjčky. V loni ale počet nově nařízených exekucí mírně stoupl. Exekuci čelí momentálně každý 14. obyvatel Česka. Nejméně předlužených je na Vysočině a ve Zlínském kraji. Naopak nejhorší situace je na Ústecku a Karlovarsku. Přes 140 tisíc lidí se už dostalo z dluhové pasti díky insolvenci. Jen loni o ní požádalo dalších 19 tisíc obyvatel. Většina z nich ji soudy povolili. Těm, kteří podmínky neplní, ale mohou osobní bankrot zrušit. Do exekucí se tak loni znovu vrátilo 2,5 tisíce lidí. Osminásobně víc ale bylo těch, u kterých soud uznal, že pro splácení udělali maximum a případné zbylé dluhy jim odpustil.